Přidáme tu nejdrsnější atrakce tady, a to King of Kings. Edou a Gonzo. Já už jsem tady teďka. Když tak přizmáčknem tuto, aby ti došlo ven. Letí boty. A ty jsi měl vyzout? Takže mi vyskočili celý nohy radši. Já doufám, že mi pak ty volňácky nevyletí z kapsy. Že tam budou dobře držet. Doufejme. Cože? Pohodně. Ty vole!
to nebylo tak, ať to nebylo tak hustý, jak ani v té noci, jo. Už skončíme. Tak to byl King of Kings. Jdeme do maličkoho pezi, že už jsme to zastavili. Mě bolí ramena. Jo, tak ještě! Ještě, jo. Už bolí ramena, loď. Když mi dělali prdlo, když jsem otečku měl druhou ruce do kameru, to toho ne. Jo, to je dobrý. A teď si to prodloužíme. Kulkama, to vypadalo, že ten vedle mě se to bléje. Tady je vchod, musíš vedle. Tak co, bylo ti blbě? No mě ne, naštěstí, ale vedle mě ten cizej kluk málem. To vypadalo, že asi hodí. Ale ty jsi se cítil v pohodě nějak. Mělo by to natočit do znocení. No teď celou dobu to točí právě. Ale v pohodě to bylo. V pohodě, jo. To by vůbec blbě nebylo, jo? Ne, tak ne. Tak si to ještě třikrát, najednou. Já přemýšlím, že se to tam ještě... No, tak jo, podíkej. Máme čas? Jo, máme čas. My jsme teda měli jako brutální. My jsme tady do 10. Ale já musím v To nevadí, to stihneš. Když tak vydecháš jenou atrakci, no. Tak hodnocení, Edo. To je slavný hodnocení. Oproti starý Boleslavy v roce 2019, když to měl ještě jiný majitel, tak je to něco úplně jiného. Je to mnohem lepší, mnohem více to protáčí u té země a byl to úplně jiný level. Takže jako opravdu super. Ráda, takže kolik procent? Ale 90 až 100. To je slušný. Já bych tam 95. 95, dobře. Taky 95. Tak uvidíme po téhle jízdě, jestli to bude horší nebo stejný. A potom půjde, až pojedeš. My jsme se dohodli, že pojedu až potom, že půjdem napřed ty ostatní atrakce a pak se No tak jak chceš, OK. Že má frontu jak prase, vyčekal asi tak 4 jízdy. No vždyť to chtěl? No tak tvoje hodnocení, o co si? No 95%, dobrý. A dál, jako, co to s tebou udělalo? Bolí, co to s tebou udělalo? Trošku jak prase, bolí mě ramena, lokty a... Tak řekni Jedovi, on tě promasíruje. Ne, děkuju. Proč ne? Vy jsi náš kermisácký masér, ne? Ne, nejsem. Prej, ne, nejsem. Tak to byl Kip Top Kings a jdeme na další šílenost.